Nord Video uvádí. V hlavních rolích jdeme! Kolik máte hodin, šerife? Drž hubu. Už jdu. Zbraň, Erneste. Co? Jen drž hubu a dělej, co ti řeknu. Dej mi tu podělanou zbraň. Ohrožení. Washington DC. Za 9 měsíců. To je pro soudkyni Metis. Já nevím, pane, nemohu souhlasit. Podívejte, má chabé výsledky. Kdyby teď chtěl práci, nikdo by ho nevzal. Je po rehabilitaci 3 měsíce, určitě se zlepší. Se vší úctou četl jste tu zprávu. Užíval Percodan, Valium, Demerol. Dostal se z toho fakt zázračnou rychlostí. Já vlastně ani nevím, proč ho ti zlí hoši nezlikvidovali. Protože ti hoši byli mrtví, Pole. Už dost, vypadni odsud. Rozhodnutí soudu, nesouhlasím s tím. Já to zkusil, co víc chceš pro Krista pána? Abys neúčtoval $150 za hodinu za samý omluvy. Mám lepší nápad, přestanu si účtovat vůbec. Udělám. Vem si jinýho právníka. Abych dál nestrácel svůj život pro nic. Jo, tak víš co? Měli pravdu, neměl bys vídat dceru. Nejdeme nevhod? Bomba byla určena federální soudkyni Faith Mathisové. Zabývá se veterány. První z rodiny se narodila v Americe, španělští předkové,
Její otec, když přišel, neměl nic, nakonec pomáhal chudým na Miami. Přesně tak, vytáhli jsme si krátký přehled její práce. Víte, je těžké najít jeden případ, kdyby nikoho neurazila. Potřebuje ochranu do té doby, než FBI najde útočníka. Ne. Connery? Já se pořád zlepšuju. Nejde o tvé výsledky, ten úkol je moc důležitý. Ale hlídání dětí je moc důležitý. Já jsem říkal přesně to. Jo, nech to, Paulie. Máš vůbec představu, jaké riziko na sebe zástupce ředitele bere? Weber, buď už ticha. Chci mluvit s ředitelem. Ředitel nechce slyšet ani tvoje jméno, Connery. Jemu totiž jenom stačilo, když jsem řekl, že uvažuju, že tě přivedu zpět a mohlo být po něm. Tak teď ti řeknu, soudkyně Metisová nebo předčasná penze. Je to na tobě. Připraven, prokurátore? Ano, ctihodnosti. Program helikoptéry MC-111 byla naprostá katastrofa. Pětkrát spadla během 4 let, 17 úmrtí. A ministerstvo obrany přesto tvrdí, že neexistuje problém. No dnes tedy předložíme důkazy o rozsáhlém podvodu na ministerstvu obrany, že nebezpečné komponenty byly zařazeny do běžného provozu. Zavolejte prvního svědka. Děkuji, ctihodnosti. Zásobovací důstojník Douglas Pennebet. Seržante, volají vás tam. Jo, já už jdu. Ctihodnosti, odmítáme tohoto svědka na základě jeho dřívější křivé přísahy. To je jen domnělé, prokurátore. A já o tom zavčas rozhodnu. A kromě toho nám stěžovatel neposkytl svědkovou výpověď. 2,5 roku trvalo, než jsme to dovedli k soudu, pane Keldhere. Už to nesmí trvat déle. Tak kde je seržant Pennebet? Soudkyně Metisová, to je... Je mi to. Pennebet je váš hlavní svědek a on zmizí. Obhajoba má možnost požádat o odložení. No tak fejt, tak přestaň. Mám svoji práci, Rogere, už nejsem na tvý straně. Ne, že bych snad nechtěla být. No aspoň se podívej. Pennebet ti to tu nechal. Dej víš, že to nejde. Ten kluk je přesvědčen, fejt, že armáda udělá všechno, co je v jejich silách a zabrání mu vypovídat. Je to důležitý. Co to má být? Já doufám, že to víš ty. Justine, kdo je ten člověk? Vaše ochranka. Zástupce Connor Gallagher, federální policie. Těší mě, pane zástupce, ale je to zbytečné. Vyveďte pana zástupce a zjistěte, zda má povolení k vjezdu. Budu v kanceláři. Hej. To bylo moje auto. Já vím, madam. Od teďka jezdíte se mnou. Vy jste mi dal odtáhnout auto? Ječet můžete v mém. Připoutejte se.
Zdravím. Nebudu vám vadit? Vy jedete dost rychle. Madam, já nemůžu pochopit, co vám na mě tolik vadí. Nechal jsem vás jet nebo nenechal? Já nepotřebuju žádné vaše svolení. Řekla jsem jasně, nechci bodyguarda. To si musíte vyřídit s mým nadřízeným. Zatím jsem za vás pořád zodpovědný. Tak teď pomalu. Děláte to zase. Co sakra je váš problém? Chci říct, vy jste zvláštní. Na příštím výjezdu vyjeďte. Proč vyjet? Protože ta dodávka jede pořád za náma. Takže vyjeďte tím dalším. Planý poplach. Tentokrát. Pokud to doopravdy nejde jinak, zástupče Gallaghere, bude platit jedno jednoduché pravidlo. Cokoliv nového z oblasti bezpečnostních opatření se mnou proberete dopředu. Rozuměl jste? Co když se vám to líbit nebude? My můžeme udělat kompromis jako dospělí lidé. A kompromis týkající se auta je ten, že já budu řídit dál osobně sama a vy mě budete sledovat. Ne. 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 Takže dostanete padáka. Promluvím si s vaším nadřízeným o náhradě. Proč čekat? Udělejte to hned. Já už ráno skončím. Zvoní to? Haló? Jo? No mně je jedno, co si myslíš, Russo, ale chci to mít hned. Už jsme přece o tom mluvili, ta věc zůstane u mě. Tak mi udělej kopii pro Krista pána, já jsem tu moc na očích. Kdo sakra za to může? Hele, tohle to není moje chyba, já neměl na výběr a ty to víš. Uděláš to. Dobrá, dej mi 2 dny. Takže v Harrisburgu u Maridora. Dobře. Kam mě to vlastně vedeš? Rovnou do nebe, zlato. Aha, jo. Zní to dobře. Řekli jsme, že 75, jo? Zlato, řekli jsme 100, ale pro tebe 75 bude fajn. Aha. Zvedni šaty. Ty jsi nadržený, vojáku. Neplatím za konverzaci, zlato. No, to snad ne. Budu si muset odskočit. Hned jsem zpátky. Dobře? Žádné dobré zprávy z Anglie. Voják Tim McAndrew je druhým mrtvým ve vojenském výcvikovém táboře ve Virginii za pouhých 18 měsíců.
Branson. Pane? Je to hotovo. On zmizel, pane. Najděte. Ano, pane. Prosím, madam. Promiňte, pane. Vaše jméno, prosím. Nejsem na seznamu, patřím k policii. Bezpečnostní ochranka. Musím vás požádat o chvíli strpení, pane. Major to musí vyjasnit. Děkuju. Soudkyně Mattisová. Já chtěl jen říct, jak jsem nadšený tím rozhodnutím výboru potvrdit tvoje jmenování. Co pak chceš, Scanlone? No, víš co, já nesnáším tohle město. Všichni jsou tak cyničtí. No, já mám velkou radost z toho. Děkuju. Pojď sem. To je dobrý, pojď. Řekl jsem někdy, že já vždycky jsem snil o tom, jak budu jednou sám pozdě v noci s federální soudkyní. Opakovaně. Oh. To je jeden z důvodů našeho rozvodu. Proč bychom si něčím tak nedůležitým, jako je rozvod, nechali pokazit skvělý sex? Nikdy jsme neměli skvělý sex, Petře. Vážně? Vždycky se dá začít. Ne. Už to chápu. Chceš, abych ti zavolal potom? Já bych jen chtěla, abys bydlel v Evropě. No, Conor Gallagher. To je dávno. Člen ochranky, to snad ne. Já myslím, že je to o tom, jak hluboko můžeš spadnout. Vemu ti zbraň, Gallaghere. Nebo počkej venku. To je všechno? Asi ano. Zatím. Děkuju. Je to skvělé. Vážně, opravdu moc skvělé. Velmi hezké. Díky. Dám si trochu šampaňského. Devětkrát utekl, anebo byl chycen devětkrát. To záleží na tom, z které strany to vidíte. Ano. Panové, zdravím. Zdravím. Na okamžik, pane generále. Náš rozhovor se koná až zítra, Scanlone. Já to vím, já nechci sedět v tiskovém středisku Pentagonu, kde páchnou koblihy a levné kafe o nic více, než vy. Když vám nechutná kafe, nepíte ho. Mám krátkou otázku, pane generále. Díky, hoši. Chci vědět, jestli prezidentovo rozhodnutí o reformě Pentagonu souvisí s případem MC1-1. Nejde o případ, je na to dost důkazů. A pokud jde o tu reformu v Pentagonu, je v zájmu všech prezidentovo rozhodnutí zkontrolovat náklady. No, autobus jde za 5 minut, Scanlone. Ať ho chytíte. Dobře. Vole.
Já vím, co znamenala tvoje podpora, i když to nepřiznáš. Ty zase přeceňuješ můj vliv. Ne. Ale stejně mi to dělá dobře. Šéf justice Jared. A generále, rád vás vidím. Znáte soudkyni Metisovou? Jenom podle pověsti. Četl jsem článek v novinách. Já to nerada slyším. Napadlo mě, co vám z toho dělá větší radost. Že vás popisují jako nejmladší soudkyni ve státní službě nebo nejhezčí? Nevím jistě, jestli to napsali takhle. No to tedy určitě. Co říkáš na pentagonskou vycházející hvězdu? Patří prý z hlediska karmického stravovacího řetězu někam mezi hada a krysu. Ale ovšem já vždycky ignoruju všechny klevety. Řekni mi, co ten tvůj zmizelý svědek, jak se jmenuje? Penebet. Už je na světě? Ne. Ministerstvo obrany zase vítězí. Ne, to není jistý. Já dám navrhovatelům delší čas. Myslím, že bys měla být velmi opatrná, Fate, když to uděláš a prohraješ odvolání. Jak budeš vypadat? Radíš mi, abych to vzdala? Já ti neříkám vůbec nic. Poslouchej vlastní rozum. Já ti jen říkám výsledek vlastních zkušeností. Já ti přece věřím. Právě tady. Vypadněte z auta! Hej! Vypadněte z auta! Vypadněte! Vypadněte! Ženskou zabiju sám. Co to čertu děláte? Zbláznil jste se? Blázne! Co se tam stalo? Pojď sem. Jsi v pořádku. Zavolejte, co se na stalo? Nemocnice. No, vezmi si sako. No, no, dobrý, to bude v pořádku. Ať tady nezavládne panika. Rychle! Dejte dvě kamery do ložnice a třetí... Vlastně, dejte tři do ložnice a další sem, další do haly směrem dovnitř, jo? Fajn. Madam,
Potřebuji si s vámi projít interní bezpečnostní kamery, když dovolíte. Kde je Gallagher? Je mimo, dokud nebude znovu povolán, jak jste žádala. Tak tedy, když se podíváte na tohle, mám jednu kameru tímhle směrem, další tady, přímo u okna a... Díky. Tak jaké to je? Dobrý. Neškrtí to, jsou ne. Ti dobře? Dobře, tady to ještě upravíme. Ještě tady. Perfektní, tak jsi připravená? Dobře, jedna, dvě, za nima! Za nima! Za nima! Pěkně se bav! A, koukni se. Nebojí se. Nechápu, že jsem tady po tom, co jsi provedl. Vážím si toho, Denisi, a já omlouvám se za to strčení. Ty jsi do mě nestrčil. Ty jsi mě prohodil dveřmi, to jsi udělal. Jestli tě to utěší, tak já jsem mířil na Horní okno. Děvče. Ještě jednou skoč. Jak to jde? Soud tvý odvolání vyslechne. Ale vrátí se k útoku na tvou bývalou ženu. Ale ona to stáhla. Zlomil si dva prsty, Conore. Uhodila mě do tváře, Denisi. Zlomila si je o mou čelst. Jde o to, že se to projednávalo. Je to zapsáno ve spise. Jedna, dvě. Viděl jsi to? Co? Ten skok byl perfektní. Elo? Elo? Tak pojď už, musíme jít. Pojď, miláčku. Bylo to moc hezký. Moc hezký, opravdu hezký. Jdeme, pojď, už nemáme čas. No, já si myslím, že už to bude v pořádku. No, ale budou tam záznamy o těch drogách. Budu se bránit, že k návyku došlo, když si to užíval ke zmírnění bolestní pozranění z vojenské služby. No. Bude to mnohem přijatelnější. Vždyť je to částečně pravda. Jde o to. Její právníci tě budou chtít zlikvidovat, zkusí tě znemožnit, takže za každou cenu musíš zůstat čistý. Znám lidi, kteří můžou pomoct. Pomoct. Dělám to sám od sebe. Chápeš? Neviděl jsem Seru 18 měsíců. Neudělám nic, co by to mohlo dál prodloužit. Víš to? Jo. Zavolám, až se něco dozvím. Cokoliv. Dobrá, teď. Já ji poprosím, aby letěla letadlem. Pane Gallagher, někdo je za dveřma. Haló, haló, poslyšte. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. Conore? Aby nám to náhodou neujelo. Jak jste se sem dostala? Klepala jsem nejmín třikrát. Divný, dveře byly zavřený. No promiňte, ten opravář pračky mi je otevřel. No, to by opravář praček neměl dělat. Hej, je prostřelená. Proč jste asi tady? K otvírání dveří? Na to se záruka nevztahuje, pane. Počkejte. Nemám čas. Co chcete? Já vám přišla říct, že jsem vám vděčná za tu včerejší noc. A pokud se chcete vrátit, já... Jo, na to zapomeňte. Měla jste pravdu. Nám by to spolu nefungovalo. No, tak jo. No, možná si to rozmyslíte, až mě poznáte. Je mi líto, ale nevím, jak by k tomu došlo. Vyžádala jsem si vás zpět. Hej!
Jdu se ven provětrat. Halo? Ahoj, to jsem já. A kdo? No, stýská se ti. Dej mi čas. Odstěhoval se teprve před 2 měsíci. Chtěl jsem vědět, že jsi v pohodě. Je mi fajn. A kdyby ses například cítila lépe u mě, tak... Proč se nemyslím, že to je skvělý nápad? Víš, že bychom měli ve čtvrtek 5. výročí. Tak pojď se mnou na večeři, ano. Ty to zkrátka nikdy nevzdáš. Tak příští čtvrtek, dobře. Dobrou, Petře. Fejt, počkej. Počkej. Na něco se tě zeptám. Co máš na sobě? U tebe se musí jednat o nejdelší pubertu v lidské historii. No tak, Fate, prosím tě. Mám před sebou fakt nechutný maso v letadle a 2 dny ve Winston-Salem s viceprezidentem. Mám potápěčský oblek. Dobře, tak jo. Byla jsi na večírku americké barové asociace. Tak to bude něco jako ta černá sukně a k tomu blůza. Kdybych ti řekla, že si právě svlékám punčochy, byl by tenhle rozhovor rychlej u konce? Oh, jo. Takže si rozepínám podvazkový pás. Kterou nohu? Levou. Roluješ je dolů. Pomalu. A saháš si dozadu. Teď velmi pomalu. Pomalu se sundá. Tady je 9-5, potřebujeme posilu, okamžitě. Já vám neublížím, nic vám neudělám. Udělejte, co říkám, prosím, musíte to brát vážně, pomůžete mi, vezměte ten klíč. Nerozumím tomu. Ale já jsem svědek, chápete, mám tak informace. Tak proč jste zmizel? Musíte si vzít ten klíč, podívejte se na ten klíč, hele, prosím, tohle vezměte si ten klíč, prosím. Vezměte si ten klíč, hoďte si ten klíč. Odhoď zbraň! Nestřílejte. Hele, vidíš? Chtějí mě zabít. Chtějí nás všechny zabít. Chtějí nás zabít. Osob! Tak odlož tu zbraň. Musíte mě zachránit. Zachraňte mě. A je pryč. Použijte pár mužů. 3hodinová služba. Tak už jim to běžte rychle říct. Pozor, pozor, promiňte, sem se nesmí, madam. Poručí Kayla Rainová, jdu za soudkyní Metisovou. O, už ji vyslýchala FBI. No, co kdybyste přišla zítra? Poručíku, je nějaký problém? Ne, není žádný problém, když odejdete. Ne, že vám do toho něco je, Gallagher, ale seržant Pennebet je mimo službu a je na útěku. Vojenská jurisdikce. Policejní jurisdikce. Je unavená, je to moje zodpovědnost. Vypadněte. Já se tímhle hodlám proslavit, Gallagher. No, vy nechcete zapomenout, nechcete to nechat být. Musíte se s tím srovnat. Fajn, já osobně. Myslím, že jste pytel hnoje a vaše pověst tak neschová se s tím ten smrad. Tak smířte. Nezvládnete ani hrnek kafe, Brancne. Co se tu sakra děje? Major Branson, madam. Ten muž přepadl mého poručíka a vyhrožoval mi. Ještě není všechno, co se tu stalo. Nehoda, promiňte. Nesahejte na mě. Možná byste se měl uklidnit venku. Všichni vědí, že to byla nehoda. Hm?
Řeknete mi, co to mělo znamenat? Ne. Jak je možné, že armádní pilot helikoptéry nositel čestné medaile je přinucen se vzdát svého postu? Četla jsem spis, předpokládám, že je vám to nepříjemné. Všechno, co děláte, je mi nepříjemné. Můžete mi to vysvětlit? Srazil jsem důstojníka, co se mi zdál pitomec. No. Nic víc? Tak jsem ho vyhodil z pokoje oknem. Na neštěstí tam byl bazén. Kdo to byl, Branson? Jo. Proč? Byl to začátek pouštní bouře a nemohli najít irácskou jednotku. Branson sehnal dívku, co to věděl. Zachránil všechny před tím, že neměli to svinstvo v obličejích. Oni mučili to děvče a ona pak zemřela. To je zlé. Nařídil mi, že se toho musím zúčastnit. Raději běžte dovnitř. Počkejte. Pennebet mi dal tenhle ten klíč. Ukázala jste to FBI? Hledají bílého schopného bombardéra. Seržant Pennebet, ten nemá Když šanc. Seržant Pennebet má nějaké problémy, proč vám o nich nic neřekl? Na útěku. Možná chce vědět, zda mi může věřit. Možná, že mu to musím dokázat, než mi to celé poví, chci vědět. Co to není dobrý nápad, madam. Nepřichází to vůbec v úvahu. Vaše služba končí v jednu, spadám pod vaši ochranu. 45 minut. Ne. Uvidíme se v autě. Podívejte se. Kouknu se až potom. Pojďte do auta. Podívejte se. Už jsem to o 15 minut přetáhl. Pojďte, rychle. Sekce G12. Jednotky. Ráno jsem to ověřila. Pennebetova jednotka během pouštní bouře. No? Podívala jsem se na spisy ostatních vojáků z té fotky. 4 už umřeli. Jedna sebevražda, 2 nehody a 1 autonehoda. Ten pátý muž, Russo, opustil armádu před 2 lety a zmizel. A teď Pennebet také. Nic mi do toho není a nechci s tím nic a mít. A to je jenom začátek. Protože víte, kdo jim velel? Ne. Generál McAteer. Spojení na sekretariátu. Madam, proč mi to všechno říkáte? Protože vás to dráždí a mě to zajímá. Oh, skvělé, skvělé. A hlavně proto, že vám věřím. Nemáte nějaký nápad, co by to mohlo být? Já nevím. Pennebet mi to dal. Je to nějaké řadové číslo zřejmě. Madam, už přijel. Chtěl počkat tady. Požádala jsem generála McAteera, aby v 10 přijel. 4 umřou a 2 zmizí z té samé vojenské jednotky za pouhé 2 roky. A vám se to nezdá divné? Podle mě je to náhoda. Pennebet byl přesvědčen, že ho chce někdo zabít. Cokoliv, aby se vyhnul svědectví, zřejmě. On je mimořádně důležitý svědek. V tomto případě by to mohlo stát armádu $100 milionů. Co tím chcete říct? Čeho se Pennebet obával? Seržant Pennebet byl těžký hazardní hráč. A když měl na výběr mezi upřímným, mimořádným představením, které jste udělal, a zuřivým věřitelem, já chápu, co se vybral.
Vy si to tak pamatujete? Promiňte? Ne, promiňte vy. Vy si pamatujete hrací návyk jednoho vojáka, kterému jste velel před 9 roky? Kdo je tenhle člověk? Zástupce Gallagher patří k policii. Na něco jsem se ptala, generále. Ne, nepamatuji si to. Prolistoval jsem jeho materiály, když se ztratil. V každém případě, čím dřív ho najdeme, tím dřív bude odpověď. Jsme v tom společně. To jsou keci. Myslela jsem, že vás to nezajímá. Mně ne. Krom toho, nebyla byste ráda, kdybych s tím měl něco společného? Volejte policii. Rána byla čistá. Sledujeme vyšetřování, ale neměl by být problém. Měl tu disketu? U sebe ne. Proč je soudkyně Metisová pod zvláštní policejní ochranou? Několikrát jí šlo o život. Nějaké pravicové křídlo z Miami. Najděte ho. Máme mu pomáhat, generále? Ne docela. Majore, chci odstranit toho policistu. Myslíte Gallaghera? S potěšením. Bude to poprvé za více než 30 let, kdy závod, který se koná... Dobrá, tak mi to dejte vědět. ...být zrušen. Na letišti v Seattlu není dnes ráno nikdo zklamán, neboť prezident sem přiletěl, aby podpořil největší kosmickou spolupráci mezi americkým vojenským letectvem a soukromým sektorem. Tato akce je v současnosti v konečném stavu příprav k vypuštění OBS-5 a tak potřebujeme... Dobrá. Zabili Pennebeda. Jen vstupte, proč ne? Říkají, že spadl a zabil se, tak to je 5 ze 6, Conore. Russo jediný zůstal, musíme ho najít dřív než oni. Z jistého důvodu to nemůžu překazit, to není má práce. Říkal, že ho chtějí zabít a taky to teď udělali. Mně je to jedno, Já mi to jedno. Věřte si, čemu chcete, nic to na tom nemění. Teď chápu, věci se nevyvíjí tak, jak jste si to plánoval. Vaše manželství nefunguje, všechno jde špatně. Stanete z postele a přizpůsobíte se tomu, nebo se probudíte naštvaná? Svět je přece plný slabochu, Conore. Mám je kolem sebe denně. Lidi, kteří jsou tak slabí a vyděšení, že předstírají, že o nic nejde, protože je to jedno. Je to jen výmluva. Můžete mě upozornit, až tím budete končit. Ale vy! Já vím, jaký jste doopravdy. Jste tvrdohlavý, nezdvořilý, ale jak... Co? Já vidím, jste vážně strašně sám. Mm-hmm. Co se děje? Dovolí mi vidět dceru. Tak.
Ahoj. Chlapče, to máš dopředu k Vánocům. Ano? Chci vám popřát štěstí. Na zítra. A říct vám, abyste neměl starosti. Jak vás napadlo, že mám starosti? Jsem v pohodě. No to je dobře, protože... Měla jsem pár klientů. Strávili celou noc před důležitým líčením jen zkoušením každé košile a kravaty, které mají. To já ne. Já myslím, že jsem se docela dost uklidnil. Důležité je, abyste si užil dceru. Vemte si něco pohodlného. Na ostatní se vykašlete. Jo. Budu na vás myslet. No, no, to je překvapení. Dej mi tu injekci. Užij si, kamaráde. Jdeme, pánové. No tak jdeme. Pojď sem. Teď už chápeš, co pro to musíš udělat. Jdeme. On přijde. Já vím, že přijde. My dva už jsme se přece někde spolu setkali. Jo. Yeah. No, on je tady. Dobře? Já nevím, chtěl drogy, říkala jsem to. A víte, kde je? Jo, je tam uvnitř. Zatkněte ho. Tamhle je. Tamhle někde leží. No tak, zvedni se. No. Jo. Vypadni o to. Pane, na to. Pane. Vypadni. To je on. Bože. Jo, říkal, že ho Branson unesl, píchnul mu heroin a nastrčil prostitutku, aby ho žaloval. Je jasný, že se vrátil k drogám a musel to na někoho schodit. Zřejmě se s Bransonem znají z minulosti. No, je to dobrý terč. Dobrá. Přiveď ho. Bude suspendován a čeká ho disciplinární řízení, ale nic z toho nemůže do novin. Provedu, pane. A pole, neraduj se. Nehodí se to. Hmm.
hnusnej hajzl. Uhněte! Myslete! Začíná to dostávat podobu. Nebuďte hloupej, myslete na svý dítě. Zase ji uvidíte, to slibuji. Moje dcera je jediný, na čem mi záleží a vy jste to teď zkazila. Zatáhla jste mě do toho. Já vás nezatáhla do ničeho, byl to Branson. Connor, jediný důvod, že jste měl šanci ji vidět, byl v tom, že jsem vám to zařídila. Mluvila jsem se soudcem, řekla jsem mu o vás a on mi prokázal osobní laskavost. Kde máte doprovod? Ztratila jsem je na Beltway. Nebylo to těžké, jsou pomalejší než vy. Kam jedete? Přišlo to dnes ráno. Je to poplatek za loďku v Baltimore. Já myslím, že to poslal Pennebet předtím, než zemřel. No a co, mně je to jedno? Číslo série, fotografie, já myslím, že je to ta poslední část. Tak jdete nebo ne? Ten váš telefonát nebyl jediný důvod, že jsem měl vidět dceru. Půl platu jsem utratil za právníka, skoro rok jsem běhal po soudech a byl jsem čistý celý ten zatracený čas. Já vaši pomoc oceňuji. Ale už nikdy se nepleťte do mýho života. Prosím. Kdo jste? Nepamatujete si mě? Znal jsem vašeho otce. Už je to dávno. Bohužel se mu zlomil jenom dva prsty na ruce. To je k letošním Vánocům pro vás. Všude dráty. Vrátil ses. Věř mi, že jsem nechtěl. Vždycky, když jsem s tebou, něco vybouchne. Byla to past. Já nerozumím. Dovedli tě sem a zařídili, aby na tebe ten cvok počkal. A co, když jim řekneme, co bylo? Hele, protože ho FBI najde tady v přístavu, budou si myslet, že umřel následkem bomby místo tebe. Connore, není mi dobře. No, pánové. Máme-li zabránit škodám, které může způsobit tento samozvaný politik vojenským silám této velké země,
Musíme rychle jednat. A budeme-li jednat, pánové, tak musíme jednat rozhodně. Ostatně, ještě je prezident. Promiňte, pánové. No? Jejich mrtvoly nenašli. Nechápu, jak ale zmizeli. Začínám ztrácet trpělivost, majore. Chápu, pane. Zkontroloval jsem jejich kreditky. Na její byly koupeny 2 letenky do Portlandu. Proč Portland? Je to poslední adresa na Rusa. Jeho bývalá žena tam žije. Rusa má plán operace Glorie. Ten se jim nesmí dostat do rukou. Rozešli jsme se víc než před rokem. Od té doby jsme spolu dvakrát mluvili a najednou se objevil uprostřed noci. Vylomil zadní dveře a vyšel nahoru po schodech. Já měla skoro infarkt, když jsem ho viděla. Kdy to bylo? Před několika dny. Ještě nikdy nebyl tak vyděšený. Byl přesvědčený, že dům někdo hlídá. Nevycházel vůbec ven. Nikdy nešel k oknu, měl zatažený závěsy. Jednou ráno jsem se vzbudila a on byl pryč. Beze slova. A neřekl vám, čeho se tolik obává? Ne. Sešla jste se s někým z těch mužů? Ne, ale vyprávěl mi něco o válečném soudu. O vojenském soudu? Přepadli nějaký konvoj v Arábii, myslím, že řekl. A celou jeho četu obvinili, ale případ byl přerušen. Neřekl, co ten konvoj vezl? Ne. A nenechal tady něco, nebo neměl sebou něco, co by nás přivedlo na stopu, kam mířil? Podívejte, já jsem neviděla vůbec nic. Tady to je. Kouknu si ještě po něčem. Fajn. V jeho spise nebyla o vojenském soudu ani zmínka. A bylo by to tam, kdyby byla žaloba stažena? Nebyla stažena. Případ byl přerušen. Šlo to k soudu, musí to tam být. Tohle je už všechno. No a proč by ho měli obvinit? Já nemám tušení. Jake ani neměl rád baseball. O, promiňte. To je karta Kena Griffyho, má cenu několik tisíc dolarů. Je to barevná fotokopie. Ne, to není. To je. Já nevím, ptají se na Jakea. Hele. Rychle. Vem si zbraň. Co? Zastav je, vem si zbraň. Nastup. Já nevím, o čem to tu mluvíte. Já neviděla žádný diskety, přísahám Bohu. Portlandská policie. Promiňte. Velitel Reynolds, tady major Branson. Jedná se o uprchlíka, který je ve vaší jurisdikci. Má jako rukojmí federální soudkyni. Žádáme o pomoc místní policii. Odhodil zbraň. Počkáte okamžik, veliteli? Omlouvám se. Jmenuje se Conor Gallagher. Je velmi nebezpečný. Zabil několik mužů a jednu ženu u letiště.
Nikde není nic vidět. Někdo to tady určitě hlídá. Nikdo tu není. Hej! Podívej. Dobrý. Vidíš? Podíváme se, co na tom vlastně je. Tak co na tom je? Jsou tady jenom účetní položky. Jsou jich tu stovky, samá čísla. Jediný slovo, který se opakuje, je Glorie. Jinak nic. A co tohle? To je součástí akce. No víš, měli bychom být vděční za tyhle CD-romy, protože jsou zárukou, že někdo aktualizuje ten počítač. Máš to číslo, co ti dal Penebet? Jo. Ne, zase nic. Co pak se ryby? Mám to od svojí dcery. Ty máš moc rád, že jo? Jo. Víš, jednu věc nemůžu pochopit. Jak se stalo, že jsi o ní přišel? Mám rád jednoduchá řešení. A tohle bylo komplikovaný. Armádou, bývalou ženou, dokonce i Elou. Teď ses naučil být trpělivý, když se věci komplikují. Ne, ne doopravdy. Preferuju jednoduchost. Snažím se být táta, jaký ho chce. Takový ho měla mít už dávno. Co to bylo? Já vážně nevím. Už jste se rozhodla, senátorko? No. Dělám si starosti o kongres. Pusťte ho z hlavy. Už tak mám dost starostí v souvislosti s projednáváním navrhované reformy. Potřebuji výbor ozbrojených služeb. Vy víte, jak si stojíme. Čas na vágní vyjádřování je už minulost, madam. Glorie se už brzy uskuteční. Vyřídíte to? Zkuste to pochopit, Meketýre. Zklamete. A vy zůstanete osamocen. Promiňte, pane. Mám na drátě majora Bransona. Ano. Je vydán zatýkač, pane. Ano. Potřebujeme nutně pohotovostní tým a spolupráci policejních stanic. Máme v Seattlu lidi. Budu v kontaktu. Výborně. Mluvčí kosmické agentury prohlásil dnes odpoledne, že start OBS-5 plánovaný na příští úterý je nyní potvrzen. Prezident, který pronese v pondělí večer projev v Seattlu, bude přítomen. Nicméně seznam hostů neobsahuje dělníky ze správy přístavních dělníků. Jejich stávka trvá už 5 týdnů bez jediné známky kompromisu na obou stranách. Jednání pokračují a možná bude povolán prostředník, aby vyřešil tuto situaci. A nyní zpráva o počasí. Očekáváme více slunce a v několika příštích dnech i vyšší... To je ono. Je to SPD. Co? SPD v Penebedově čísle. Víš, co myslím? Ne. Přístavní dělníci. To je číslo kontejneru. 7015 je běžné. 489 znamená, že jde o chladící boxy. Co v nich je? Náklad není rozepsán. Jsou ve vojenském úseku. Ani celníci tam nemohou vstupovat. Promiňte, další informace vám dá armáda. Ne, pane, myslím, že ne.
Já to ověřím. Jdem dovnitř? Počkej. Na co? Mám takový divný pocit, že nás sledujou. Vrátíme se večer. To je ono. Pečeť je zlomená. Chladící kontejner. Někdo to tu prohledával. A co je tohle? Morfium. To je to, co bylo v konvoji. Russo? Kdo sakra jste? My vám chceme pomoct, Jakeu. Víme o McAteerovi a Bransonovi. Pennebet potřeboval pomoc, ale moc se bál a čekal moc dlouho. Řekněte nám o tom konvoji. Je to lékařský morfium pro pouštní bouři. V Saúdské Arábii jsme se dozvěděli o nákladu. Trvalo nám to týdny, než jsme přišli na to, jak to zmáknout. Operace šla jako hodinky. Až na jednu věc. McAteer to zjistil. Dal nás zatknout a obžalovat. Pak týden před líčením přišel za náma. Nemohli přijít na to, kam jsme schovali morfium. Udělali jsme dohodu. Řekl, že zařídí přerušení líčení pod jednou podmínkou. Že to morfium dáme jemu. Udělali jsme to. Převzal naši operaci. Nechal nás převíst a pak nás najal, abychom to prodali. Proč vás dává zabíjet? Podívejte, před pár rokama jsme začali potají prodávat i sami za sebe. A McAteer to zjistil? Ha. Poslal za náma Bransona. Můžeme to ohlásit, teď máme svědka. Jste bláznivá? Nechápete, o co se tu jedná? Nejde o jeden kontejner. Jde o všechny. O všechny kontejnery, všechny patří McAteerovi. Já to nechápu. Morfium byl jen začátek. Má stovky takových šeftů, možná jdou do tisíců. Zbraně, drogy, munice, náhradní díly. Účetnictví. Jsou tu účty. Přesně tak. Na diskete. Říkají tomu Fond Glorie a udělej všechno, aby ho chránili. Stane se to při startu vesmírné rakety. Co se stane? Co se stane s raketou? To je zvláštní, že jste ještě naživu. Řekněte to. Je pozdě. Není pozdě. Nemůžete je zastavit. Haló? Petře? Tady je Fejt. A Fejt, kde jsi? Musíš mi pomoct. Slyšel jsem, že jsi byla unesena. Já teď nemůžu mluvit. Posílám ti fax do tvýho bytu. Chci, abys to předal soudci Virgilovi. Bude dopoledne mimo město. Musíš mu to dát osobně. Rozumíš? Jo. Co je to? Kopie účetních položek týkající se vojenského podvodu. Co? McAteer v tom jede a dává zabíjet lidi, aby je umlčel. Ježíš Kriste. Fejt, poslouchej mě pozorně. Ty máš originál. Je na bezpečném místě. Dobře. Dobře, hned jdu. Petře? Tohle není vymyšlené, je ti to jasné?
Pane bože, Fate. Miluju tě. Ať mi zavolá na tohle číslo. 2-6-5-5-5-0-1-0-1. Jo. Peter Scanlon, Washington Gazette. Generál McAteera, prosím. Jo. Von Glorie je ohrožen. Jak dlouho? Je to 4,5 hodiny. Dělej, Petře. Zvedni to. Nebere to. Prasknul nás. Co to říkáš? Petr, prasknul nás. Rychle. Víte o tom, že generál McAteer je zapojen do rozsáhlého podvodu v americké armádě? Jo, ale to se nemusí nevyhnutelně týkat i státní bezpečnosti. Proč je do toho taky zapojená? Podle nás má být zavražděn prezident. To nemyslíte vážně. Kéž by to tak bylo. Prezident je rozhodnut prosadit reformu Pentagonu. McAteer ví, že by byl odhalen. Jo, a kdy k tomu má dojít? Během startu rakety? Jo. McAteerův podvod míří přímo do srdce kabinetu. Ale má mnoho vlivných přátel, nemůžeme se na něj dostat bez důkazů. Ta disketa je důkaz. Přistáváme.
Výborně, seržante, nechte ji ověřit. Pane! Jsem překvapen. Příliš chytrý nejste. Určitě jste zešílel. Jak jste mohl zajít tak daleko a nepochopit to hlavní, proč to dělám? Vojenský rozpočet je krácen rok od roku 10 let. Platit lidem, co nám slouží, je asi méně důležité, než vychovávat děti ilegálních přistěhovalců nebo chránit práva vandalů, co pálí vlajky na ulicích. Rozhodl jsem se, že už to nebudu tolerovat. Tak jste začal s krádežemi. Podvod je běžný v každé armádě. Dáte dohromady dost mužů v uniformě a tak k tomu časem dojde. Moji kolegové a já se staráme, aby se ty peníze vracely zpátky do armády. Velíte soukromé armádě se soukromým rozpočtem a platí daňoví poplatníci? Ztráta v armádě se pohybuje kolem 3%. To je 300 milionů dolarů zmizelých každý rok. Těch 300 milionů dolarů už se nestrácí. Nemůžete zabít prezidenta a věřit, že to budete schopen ututlat. Moje vlast bude v krizi. Aspoň budeme silnější. To žádná krize nezakryje. Myslím, že nejhorší teroristický útok v historii bude oceněn. Zavolejte mě včas. Připravte se, vojáci. No, tak do toho. Dnešek bude pro tebe opravdu moc těžký. Pohyb! Rychle! Tak jděte sebou! Utíkej k prezidentovi, honem! Ne! Běž, běž! Řekl jsem, vraťte se hned! Pane, podívejte se. Disketa, co nám dal Gallagher. Najde to. Vy pojďte se mnou. Připraveni? Teď přijíždí prezident. Dobrá, 20 minut do startu. Prosím o vaši pozornost, pane prezidente. V té minus 15 vteřin se nádrže vyprázdní. Zaplaví příkop pod odpalovací rampou. Jsou to miliony litrů vody. Velmi působivé. A všechno se vleje do tunelu přímo pod raketou. Stlumí to náraz. Ben.
K té rampě. Dělejte pohyb. Teď můžete křičet, jak chcete. Víte, co je tohle za bombu, madam? Nejvýkonnější nukleární zbraně v našem arzenálu. Ovšem, k zabití prezidenta si vybereme extra kvalitní. A tady jsou připraveny 3 500 tun nejlepšího paliva. Spadnete do tak velké jámy, že bude možné ji vidět i z vesmíru. Jsou tam ale nevinní lidé. Ne na dlouho. Všechny systémy zapnuté. Začít počítat. Zase? Oni chtějí zmařit start. Dobrá. Je to jenom bomba. Dobře. Conore. Já se soustředil, jo? Dobře. Jo, vypadá to složit. Jo. 2 minuty a počítám. Můžeme začít. Conore? Hele, teď se to zrychlilo. Musím ti říct, že to nevypadá jako, že víš, co děláš. Devadesát. Když to nepřeruším, tak umřeš s náma. Tobě nikdy nestačilo být pozorovatelem, Conore. Vždycky jsi chtěl být plukovník. Máš vůbec představu, jak mě to rozčiluje? 60 vteřin počítám. Zaplavte příkop. Zkus to znovu. To bylo snadný. Otoč se. Co? Hned! Tak pojď. Tak pojď, no tak. Pojďme tudy. Blázníš? Sakra. Pojďme. 17.
16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Startujeme! Pekelný pohled. Jo. Raketa právě úspěšně odstartovala a tak začíná nová zastavte. Etapa, která v dohledné době otevírá nové možnosti pro lidstvo. Nyní přepojujeme na kanál 5 speciální reportáž o startu rakety s exkluzivními záběry z bezprecedentní vlny zatýkání, která vypukla už včera v Pentagonu a pokračuje i dnes po celé naší zemi. Zdroje Bílého domu stále odmítají potvrdit zvěsti o obžalobách vysokých důstojníků v souvislosti s četnými podvody na vysoké úrovni. Zpravodajský kanál 5 se exkluzivně spojil se dvěma vysoce postavenými zástupci Pentagonu, kteří prohlašují, že rozsáhlý státní převrat se nekoná. Člověk může jenom odhadovat důvody tohoto zvratu. A pravda, která se skrývá za zatýkáním, je zatím předmětem dohadu. Tak, a budeme si hrát. Wow. Stejně, že dostanu. No, podívej. No to je ono, ty jsi šikovná holčička. A to máš. No tak co tomu říkáš? Budeme si ještě hrát? Jo. Ahoj. Co ty tady vlastně teď děláš? No já... Přišla jsem ti jen říct, že cokoliv se stalo mezi náma, ty okolnosti byly vážně velmi nezvyklý. Já jsem nechtěla, aby jsi myslel, že musíš... Ty mi chceš asi říct, že jsi zapomněla plavky. No, jestli nemáš naspěch, já bych tě seznámil se svou dcerou. Elo, to je Fate. V českém znění Ladislav Cigánek, Ivana Měřičková, Jaroslav Horák, Miriam Chytilová, Petr Štěpánek, Monika Kobrová,
Bohumil Švarc, Petra Hanžulíková, Pavel Pípal, Julie Alexandridisová, Pavel Vondra, Alena Procházková, Karel Richter, Jiří Švarc, Jiří Hromada, Jan Přeučil, Ivo Novák, Milan Bouška, Ivan Jurka, Miloš Vávra, Marek Libert. Překlad Evelína Koublová. Dialogy Alexandra Švarcová. Zvuk Petr Nový. Produkce Petr Tichý mladší. Režie Petr Tichý. České znění vyrobilo v roce 2001 Studio Auvit.